Vážení přátelé, dámy a pánové, velice srdečně vás vítám na další vernisáži, už druhé vernisáži, tady úspěšné fotografky a mojí milované přítelkyně Stáni Slovákové. Jsem ráda, že jste přišli v tak hojném počtu, protože určitě jsem přesvědčená, že se potěšíte i tím, co tady vystavuje. Ráda bych vám teda představila ještě další účastníky dnešního večera. O úvodní skladbu a o další v průběhu vernisáže se postará Vladimír Arst. Moc mu děkujeme za jeho hru, že je tady, už také po druhé doprovází Staňu. A už také po druhé Jirenka Nedomová z lokální televize Příbor ji představí. Já myslím, že nebudu říkat úplně tak až moc toho nového, protože jak se tak koukám, tak většinou všichni Stáňu Slovákovou dobře znáte. Znáte i její fotografie, víte, jaká je, víte, jak fotí. Přesto tedy dovolte pár slov. Stáňa půjde ke mně, protože já jsem taky nervózní. Stáňa začala fotografovat, je to přibližně 7 roků, kdy vzala foťák do ruky a řekla si, tak teď půjdu ven a udělám pár snímků. Tehdy to ale nebylo jenom tak, tehdy pracovala na městském úřadě v informačním centru a protože potřebovali fotografie na webové stránky, tak nebyl žádný takový dobrovolník, který by byl ochoten se tedy do toho města vydat a něco nafotit. Ona ochotná byla, pustila se do toho s verbou jí vlastní, fotila tedy nejdříve památky a já musím říct, že teda těch památek v Příboře, kulturních památek, máme přes 60. Ona teda je pravda, všech 60 neobešla, ale teda možná už v této chvíli, kdo ví. Ale tehdy tedy fotografovala budovy, kostely, domy na náměstí a začala si také všímat toho, že kudy prochází. Začala si všímat, že uličky v Příboře jsou kouzelné, malebné, že zahrádky zarostlé růžemi, pnoucími, že to je něco, co by stálo za sfotografování.